Já jsem dělal podlahu, já jsem nechtěl podlahu, kurva. Ten je rozbitej, ty vole. Rozbitý, jo. Chudáci, ty vole. Pan Drak leze ke mně do helíny, vole. Zabij. To vezmu tebe, Peťko. Ne, tě může zabít kdekoliv. Je vepředu, nebo vzadu. Jo, vepředu. Tak ho můžeš zabít kdekoliv, vole. Byl jsem přilet, já ho zabiju tady, přilet sem. Jo? Jo. Byl jsem přilet a já ho hnedka střelím. Boomy kill. Jdi nám vlezu do jeleně prostě. Víš, jak já nemůžu vystoupit, že jo? No, jasně, nebude tady je zajímavý, že on ti nehejbe s kormidlem, to budu rád. Bude tady to. Určitě vypnul, přistál a dal pomalu. Bude tady přistáň, vole, jo. Škoda, že ho nemůžeme dát do anka. No, počkej, my ho nesmíme šikanovat, jakoby v tom TVEčku. Takže bych ho svázal, sundal mu boty a tady ho zahodil někam. Kdyby tady musel být, a on je úplně fresh, jo. Jo. A jestli sedíme předu, tak je to jasný. Jo, sedíme předu, jako já jsem nemluvil nic, tyva. Prostě vlezl, já jsem chtěl odletět, že? Mě jak to startovalo, tak... Jo. A mě tady přistán krásně, ať nemůže utíkat, jo. Teď mě ho hnedka zabijem, vole. To bude zase něco tiket, vole. Ne, prostě vlezl do toho, tam není o čem. Pomalu. Ale on má 3 známky, jak je zbyl všechny. Jako vysosej, jestli chceš, tam je jídlo a takhle, já tady, jo, ty prkna máš? Že co? Prkna máš, prkna. Jo, oni jsou v helině všecky. Dobrý, já se je naberu. A u sebe mám ještě nějakých 50-60. Chudák Pepa, vole. A dobře jsem to myslel, ne? Také tam budeme líst tady odsud, tam budeme také líst tady odsud. Takhle nahoru, tak, teď budu dělat ty stěny. Kurva, jak se to ukládá to video, tyjo? No má je Alt F10.